ale výsledek zápasu to nijak neodvrátilo. Už se připravuje Dominik Heinzl. Určitě je to... Ale víme, že před repre pauzou Chris Martin byl v top trojce. Trojka žule! Kylen šance může mít. Dominik Heinzl nepřijal tu přihrávku. A Karl asi už pátým... A další skvělý... Opět do koše, opět Jakub Šiřina, doskok Karla a ten vyrovnává na 59. A Karlo...